Ahoj, ahoj, vážení přátelé a kamarádi. Tak jdeme ještě do Lhotky, máme to při cestě, to nebohužel. Tak. Ráno jsme jeli na Měník, na Havárku, na Česoubem, na Střeše. Byla velká laguna. A jsme to vyčistili a víte, co jsme vytáhli. Dvě petky od koli nebo od čeho to bylo. Dvě petky. No, schválně. Naházej a to mají radost, že to byla vyplavená na Česobe, trošku. A hned volali na město. A když jsme to vyčistili, teď jdeme čistit do Peugeota, paní Duškový, do servisu. Jeden záchod mají uspanej, no. Tam ty ne, no. Uvidíme. A se mi jdeš zejtra, no. Ty mi říkají, co má víc záchodu má, tak to stačí zítra. A přepínám a jedem. Jedem do Lhotky. Má záchody dva, groje, a to nejsou nájem díly nikde. A když to z Německa přivezou, vypustí ventil. No. To je 2500 a on tam nepasuje. Ne. Zuchovej. Oni tam má ještě takový jako. Tak pojď, pojď. Nadjíždím, ne? Tam mě zdroubil. Nechápal. Abych vyjel na chodník.
rádi koukali. Kejvali hlavou. OK, za blbce. Čemu jsem blikal? Doprava. Byl jsem... na páze čáry a kus auta jsem byl. Jsem se nadjížděl.
Tak, vážení pánové a dámy, ak sme veľhodče, jo, idem sa na to podívať. Tam sú aký tesnení, ako Geberitu, ale na Geberit máte v Praze všude možne na hrandíry, ale na Grohe, aby ste sa museli vymalovať. Bauhaus ho nemají, nikde ho nemají. No. Ještě Frenzel by to objednal z Německa, to je úplně něco jiného. Tam jsou takové hadičky, no. A jsou ještě starý typ dělali, a takový táhla. Ještě tu je duchový, zmáčete tam takový balonek, takový váleček jako, ten se nafoukne a ten plovák vyzvihne nahoru. No. Zavřu okno. Ten něco nebaví, jakhle. No. Tatínek mu stavili ten barák, popravovali a dělal stavební rozhovor. No. Nechal firmu, firma to měla na skladě někde, jim to zbylo, tak jim to chtěli se to zbavit, tak jo, to je výborný, no. Ale že na to nejsou náhradní díly, to. A mrtvici. Ach, se mějte zatím. Ahoj, ahoj.